Googlete Námen lidičky, tady Basic 3 a zdravím všechny fanoušky Battlefieldu Play for Free. A jak jste se dočkali, dneska je pondělí 24. i když u nás ne, u nás je teprve čtvrtek, protože tam natáčíme dřív, ale u vás už jsou Vánoce, tak je to. Takže šťastná veselé, že jo? No, jasné. A jo, vidíte a uslyšíte našeho hosta dnešního Let's Play a to je Jovajs.cz. Takže ahoj, taky vás zdravím, všechny příslušníky Battlefieldu Play for Free. Jo. Už jsem konečně přišel na to, jak se stišuje zvuk ze hry, aby šel líp slyšet hlas. Takže krci, kdo si přišel, hlavně aby byl ticho. Nebude, tak si to s ním vyřídím. No dobře. Škoda, že nejsme spolu, no. Nevadí. Wow. Zas ty to. Co jsi zblízka mi tak rozšilo vždycky. Co to je? Ajzlik. Ty vogo. Jo, už vím se. Ty vogo. No Pizzy, já se teď od toho, z té hry oddělám a dám si tu druhou zbraň, protože tato je hrozná. Jo? No dobře. Tak jo. Na chvilku vypadnu, snad pak na tebe se budu moct připojit. No. Ano. Počkat, tady je. Tak. Ne. Kelce, já nemám vůbec mušku dneska. Ale jo, teď jsem strefil. Ale nezabilo ho to. To my jsme tady až moc silní. Tak jdeme k ním. Tak. Nemůžu. Wow. 3 životy. Pizzy. Co nemůžeš? Nemůžu se na vás napojit, už je vás tam moc. Aha. No, vidím. To je blbý. Jo, už můžeš. Jo, už jo. Teď už jdu. Výborně. To jo, ale jak to tak vidím, na tomhle serveru nebudem. Ne? My jsou tady všichni moc toto. My jsme strašně dobrý tým. A ne, že ty bys byl slabý, ale jsi tam asi tak možná třeba jedinej dobrý, víš? Jo, to ale prostě podívej, my jsme strašně moc silní. Podív se, jestli teď nejsou nahoru s vámi. My vám úplně se na vás tlačíme a to já prostě nemám rád. Rád, když se držíme všichni ve stejné míře. Dohráme si tuto hru, nejsou ne, s váma? Já z toho serveru odcházím, protože... Tak jo. Tak dám... Tak taky jsem odešel. Ne. Tak mám najít já? Já najdu. Najdi. Jo, tento by šel. Tak fajn, našel jsem. Nevím, jestli je na něm místo. Ačka, tady tohle vypnem. Wow, to čekání. Ale řeknu ti, že pokud se vám nebude líbit tohle video, doufám, že se vám bude líbit aspoň zase se nám líbilo aspoň to intro na začátku. A proč by se jim tohle video nelíbilo? Já vím, no. Kdo za tebou? Nemůžu. A proč je tam plno? Co? No, je tam plno. Do pytle, co to vybíráš? No, já za to prostě nemůžu, no. Ale je to... Vypadá to na kvalitní server. Za chvíli se uvolní, uvidíš. Wow. Ty vogo. Já ti řeknu, asi tady. Jsem tam? Nebo co? Nevím. Do pytle. To nejde. Ty jo. No, furt tu není místo.
Ale je to hodně dobrý server, já bych z něj nechtěl nějak moc odcházet. A všechno se za chvíli uvolní. Doufám. Killerem mi... Stápli, stoupli mi na bombičku. Tady se asi fakt neuvolní, on je předspaný. No, já jdu pryč, já chci být s tebou. OK, tak já něco zkusím vybrat, jde mi lidi. No jo, no, ale tam není aspoň na 20. Třeba tady těch 16. Ne, to je 3 ze 3, tam byste byli jenom na jednu hru. Počkej. Jo, našel jsem jeden. Já mám československý. Ne, já už jsem na jeden našel, připoj se. Dobroš. Tam na tom československém je jenom 12, teda už je poslední hra. A já chci mět, já jich chci mět víc. Tak jo, už se připojuju. Výborně. Až budeš ve hře, jo, tak se podívej, jestli nejsou s tebou náhodou. Když tak se někde setkáme. Ježišmarja. To byl náročný den, co? Seděli v smetkyně. Ne, seš proti. Nudný den. Tak vylez, šmejde. Tak co, jsi tu s tebou, nebo jak? Ne, nejsi. Ne? Nevadí. Hele! Tak co? Prostě se mi to nemůže vyto. Jdu načítat. Ty, oni je tady všechny zabijou, já si vůbec neužiju. Toto je vážně divná. Wow. To jsou samé laty. Jako... U nás. Aha. U nás je docela dobrý, ale že na to, že jsem zabil ani ne jednoho ještě a... Už jsem šestý. Ty vogo, mně se to... Vy jste začali novou hru? Ne. Mně se to začalo znova loadinkovat. Ježiši. Já jsem vlastně včera, jak jsem natáčel, to ještě nemám ani na YouTube, tak jsem si vyexpil na 10. No. A docela pěkné oblečení se mě vyto odemčelo. Už vím, kde jste. Já nesnáším lagy. Ty vogo. Hele, oni je všechny zabijou. Ještě mě zabili. Tyjo, zase mě zabil tento. Zase ten furt ten samý. Dívej se, stupně mi na minu. Ne, tak ne. On se otáčí. A jde pryč. Srap. No já jsem Rus, já jsem Američan. Ne, jsi Rus. To jo. Jsem krásně jsem dal jednoho snipera na střeše. Oh. Tě sundal, co? Ne. Tak se jednou dělal. Zabil. Jo. Tady v baráku. Jo. Ty jsi tam taky? Yes. A na vrchu nebo dole? Už tady nejsou. Ty
Ty, já jsem našel Jones. Ty jo, tam někde určitě bude. Hele. Ježišmarja, to jsou lagy, to je. Aha, koho si jsem zabil. Tyjo, on mě zabil kulometem normálně, na jednu ránu. Moje čára odstřelit, teda doufám. Ty ono to nějak blbě míří naraz. Ty se mi moc nedaří. Dobrý. A teď jsem tě zabil. To byla muška, co? Sotva jsem se objevil, tak jsem se na to podíval. No tak, vylezte vy. Kurva kasu. No, víte, to chci říct, pokud jste hráli Mafiu 2. Jo, další. Další. To jde jak na běžícím pásu. Si nefunguje numerická klávesnice. Kurňa. Co? Zabil mě. Jo. Bartek 1562000. Už mám 8 kilů, ty? 7. Jak ty můžeš mít 8, prosím tě? Se podív. A jenom 3 úmrtí. Oooo, už 10 kilů. Jo, 8. Prostě jak se mi naposledy tolik nedařil, jsem sice 8. Ale tak zas tak... Tak špatně to... No, ale já mám víc vodu, víš. Tak jo, že jo, protože... Jde si, pajsíčku. Jde pak si. Jsi úplně jinde než ty. Mám chuť tě killnout. Jde si. Jo. Kruci, zase ten Bartek. Co to je? On je u vás třetí. No jo, ten sakra. Medic, že pojď sem. Ty jsi chlápek, mě zabil. Zezadu, nožem, to je sranda teda. Fakt se moc směju. Prdel, ne? Zase tenhle, já jsem viděl, že je za mnou, ale... Teď se tady objevím? Ne. Vy už nám obsazujete Bčko. Vy jste no. Ale takové svině.
A už jsme stejně na 8. místě. Ondro, víš, ne, je to tu prdel světa. Cože? Je to tu prdel světa. Jo, jo. Starý dobrý časy dneska v kině. Kraci. Wow, já mám jenom jeden granát. Ty jsi na střeše? Ne. Nějakého, jakéhokoliv baráku. Teď jsem tě dostal. Jo, teď jsi mě dostal. Mohl jsi třeba varovat, že? Hele, to je ten roztomilý kostýmek, já mám úplně stejný, skoro. No, oblečení a helmu mám stejnou, víte? Oh. Ondro, zůstaň tam, kde jsi. To víš, jo. Tyjo. Kulometem, to já nechápu, však vlastnost střílení na... Aha, tak nic no. No, ale tak to tě krásně vlastnost dostali jeden, už jsou čtvrtý, tyjo. To by měli mět jenom snajpři. Už jsou čtvrtý. Mám tě. On mě zabil ten bron, zase tenhle. Já jsem... Kolikátý? 8. Ty vole. 2000 bodů a ty má 2600, já 2300. Mně teďka vůbec nejde o umístění poslední dobu, ani o to kolik já killů, ani hlavně o body. Když máš třeba málo bodů a jsi první a ten druhý má moc bodů a je poslední, tak... No, my už jsme prohráli. Já vím. Ty ale tak to byla... Na výstřel. To byla dobrá hra. 6. 8. 2000. Kolik máš? Víc bodů o 300. Ty vogo. A to jsem přišel pozdě. Já tak to dělaju víc, já mám silnější jakože na blízku zbraň než ty. Nebo jako já jak jsem nejlepší řekl. Odstřelovač. Jo? Jo, ze všech. Však. Ty jsi, to tam nemusí ani psát, že jo? No já vím. Tak pojďme už asi nějak. Budeme střílet jen tak na prázdno. Jo, tak kamarád si troufá na pravou stranu. Dobře. Co? Prvé mě teď zabili toto kolo, ale jsem druhý. A jak to? Už tak to mám dobré, hodně bodů. Já mám 40. Jo, tady vlevo je to nejlepší raj pro snipery. Nejsi náhodou na střeše? Ne. To je ale... Já jsem první. Ty? Mhm. Co děláš na prvním místě? Nevím, mně se teď strašně daří, já tady prostě... Já si vždycky umím... Prostě já jsem začal se... Raz, dva, tři. Začal jsem u té hry hrozně uvažovat, jo. Jak prostě na ně zkuším prostě parádní finty, obejít je ze zadu, jo, z kamatore. Co? Úplně ten samý zase mě zabil. Co to máte za hajzli v tom týmu? Jak můžeš být první, když tenhle je mnohem lepší než ty?
Kde je ten parchant? Zabil to nebo ne? Ale zabil, samozřejmě, nějaký. Sakra! Už mám 1033 bodů, no ten váš první je lepší. Zrovna ten boom, my se tady zabíjáme s tím boom, se u vás první navzájem, to je. To je svině. Zabil mi. Zabil mi mého miláčka. Ty vogo mě zrovna, sakra, takový lák, jak prase. Samé kill assisty. Ty vogo. To mě tak sere, že je nedal na ráno. Jsem přece sniper. Dobrý, headshot. Hele, vidím tě. Vážně? Jo, jsi v tunelu. Počkat, já jsem v tunelu. Haha, už nejsi. Jsou. Nejsi, ty zabil jsem tě. Nezabil. To jsi nebyl ty? Ne. Aha. Jo, už vím, kde jsi. Jo, tamhle jsi. Ty zmetku. Já jsem tě nezabil. No já tě vidím. Kde? Kde jsi? Co? To je jedno. Jste tady nasáčkovaní jak? Ty vole. US. UNSG mě zabil. Já jsem až 8, 800 bodů. A jsem první. 1700, to je. Tak nefér, tě. Jsou první. No právě. Když jsem hrál s tebou minule, jsi byl téměř poslední. A já že jsem byl téměř první. Já jsem tu haluzák. A prostě jak když to zrovna natáčím, musíš být nejlepší. Ty to je tak nasračky. Kde seš? Kuláčka? Já tě chci zabít. Jsi hodný kamarád. Ty vole. Ty byl jaký starý. A kde jsi byl teda? Já jsem pořád tady u toho Ačka trdnu. Je to tak si... Furt na tom stejném místě, furt ten stejný hajzel. A já vždycky zapomenu. Niga. Kde přesně tvrdneš? Tady si podávám jednu. Orly. Já ti nebudu říkat, kde přesně jsou, já nechci, aby si zabil. Ale já chci, abych tě zabil. A navíc tady s tebou natáčíš, takže mě to dluží. No jo, amatér. Ne ty, jeden týpek tady, to se nechal zabít. To mě jednoduše. Jo. Jo. Další pořadníku je frajer na střeše. Ano, dobrý. Tak, seznam je plný, všichni no, dohodli. No konečně mě zabili, už jsem neměl náboje.
A byl jsi konečně kde? Se to někoho na to podařilo. A byl jsi kde? U C-čka. Může tady něco někteří lidi stopoří a to taky většinost. Haha. Ty vogo. Tož tak to byl pěkný shot. No tak, tam ty vzadu, more. Ne, on se nemenuje more, to je... Vypadáš stejně jako já, pěkně. Ty mě teď zabiješ. Jasně, a hned mě zabili. A já jsem critical kill assist. Ty jsi věděl, kde jsou, to není fér, že jsi mě zabil. No je to dost fér. Tak, ranged, ranged kill, Ondro 112, ranged kill 100. Ondro, 11 killů, 2400 bodů. Máš jenom 100 bodů víc než já. No vidíš, že se mi začíná hned dařit. Ty vogo, tak teď se mi docela přestá dařit, ale to neva. Vy nás hodně tlačíte, hajzlové. Nechci, hajzlové. Si to dovoluješ. Budu si to dovolovat, hajzlo. Ty jas... Já jsem švíhal nožíkem taky, ale ty jsi švíhnul úplně zároveň, no, trošku po mně, ale... Já jsem náhodou našel to číslo 3, víš? Cože? Jsem náhodou našel trojku, jakože... Na té, víš, ty první, no a to. Já mám... Ostavku méně bodu. Zase nejlepší sniper ze všech. Já jsem nejlepší medic. No vidíš. Tak teď bude asi... Ne, nebude. Mohli by nás toho spolu jako. Zabiju. Proč zabiješ? No, protože tady, to je hruze, já tady klikám Ečko, abych nastoupil do Bushmasteru, teda do auta. A ono mě prostě ujede, i když mačkám Ečko. Ty vogo. Nejsi ty náhodou na střeše? Ne. Ne. To je hra, tedy. Ty vole, to bylo děsivé. Wow. No, tak teď mě dobře dostal, sakra. Přišel nový hráč, Mrs. Resa jmenuje a je první u nás. Hodně dobrý. Hajzl, tady v autě mě zabil. Jste tady takové kamikadze šeci. Teď co děláte? I'm live. Zabil jsem tě. Co to bylo? Já jsem mačkal všechny různé tlačítka, já jsem se chtěl ohýlovat. A nemohl jsem najít to tlačítko s těma kapsličkama. Konec jsem něco vyhrával a bylo to... Byla to ta bombička. Ta bombička. Ten monitor, co snímá ty... Jsi někdo...
Ne, blízko si někoho filmu. Ty vogo, to jsou hrozné lagy. Ty jsi Josef, ale. Jones mě zabil, jaký jsi Jones? 93. Pohlídej si ho, jo, kámo. Jestli jsi ještě furt kámoš, ne? Jste takové svíně obsadili, jste nám bič. Nejsi ty na střeše? Co? Ne. Že ti tam vidím. Ježmarja, tam prostě nenamířím, to je na mě moc dalek. Ukaž takhle. Wow, Boris. Jíva. Wow, tož to byl fail docela. To je koliká ty jsi, jenom 554 bodů. No, nedaří se. Obchody jdou blbě. Tyjo, tak blízko je. Dobrý, konečně. Ty vogo. Blbé tanky, blbé obrňáky, to byste jima měli vyřadit. To jsem říkal už stokrát asi. Furt tím souhlasím. Pytla! To je už. Fakt, hele, stuplně na minu, tak to jsem fakt nečekal. Ty vogo, toto není možné, fakt, ale toto. To minu jsem tam dal jenom tak obraz. Jo, tady on byl. Tohle se nepovedlo. Ty vole, brokovnice debilní. No jo, to je krátký proces s těmto amatérem. Ani ještě neví, ani je pořádně asi neznají, kdo tohle má. Že na ní není žádná sama. No jo, jde to vidět. 1500 bodů, ty máš 1400, ty jo, jsem lepší než Emily. Už mám 1500. A ví, ne, míň ještě pořád. Ty vogo. Proč se mi to tak laguje? Já jdu asi pryč, mě se to hrozně laguje. Hele, na to zapomeň, že tě jednou zabiju a ty se pak na to vysereš.
Ne. Teď to nedělej. Kdybys to viděl, to se nedá otáčet. Teď je to na chvilku dobré. Ale... No zase teď. No tak, jo. Jo, už jak oživneš, jak pohodě. Ne, co mi to zase hrozně seká. Zase zemře. No tak, ono to tak funguje, ale u mě se to vždycky seká, když umřu. Ty tě zabili? Ne. Ou! Oh, a je to krátký proces. To je krásně jsem okýnul. No stoupni tam. Cože, ono to bouchlo dvakrát. Je. To byly dvě naraz. To tyhle ty boje u toho baráku miluju. Ale fakt. Mám jo, nebo mám ho, ale on má jméno holky, takže... Je to, kde je naše... Jo, Zéva. Strašné jméno. Ako, zvolí ho. Kdyby náhodou tam byl. Opatrnostné. Wow. No, dobře. Sakra, co to bylo? Jak to ty mohl vidět? Jak to ty viděl? To je normálně. Tak máš víc bodů určitě. Tak jo, mohli bychom to zakončit, ne? Zakončit? Jo. Proč? Jo, protože prostě už to zakončíme, no. Tak zkusím ještě další mapu. Ne. Já to zakončím. Jakože ne, jak to video co zakončí, ale jakoby třeba budeme spolu. Jo, můžeme hrát dál, ale video zakončím, jo. Tak jo, okej. Okay. Už to natočíme 37 minut, takže. No, zkusíme. Pojď na to Dragon Valley. Zkusíme. Takže tohle bude pro dnešek všechno, doufám, že jste si to užili, tenhle host, tohle vánoční speciál, řekl bych, ale že se na to o Vánocích ještě nikdo nepodíve, protože všichni si budou užívat Vánoc a možná až někdy na Silvestra. Nevím, tak... Dobré. Se rozluž, no. No, tak jo, tak já vás taky zdravím a u dalšího videa, možná bez fyzika, možná s fyzikem, čauky. Jo, odkaz na jeho... na jeho YouTube účet budete mít v popisu videa a teď už jenom, je, mi se to vyplulo. Wow. Jo, tak se na mě připoje, je to Dragon Valley Pizzy, ale je to bez vás. Teď už jenom, těpéro.